státu je jeden z 23 států Venezuely. Prostě ta Venezuela je rozdělená. Je samozřejmě v Jižní Americe. Patří mezi Malé Antily, okolo je Karibské moře samozřejmě, a ten ostrov byl objeven 1548. 15. Je to pro dvě dospělé osoby, je tam jeden dvoumůžkový pokoj s manželskou postelí. Pláž je 7 minut od hotelu a snídaně jsou v ceně pobytu a možnost pobytu a večeře jsou písní takové. No, protože stejně budete v moři asi furt a ta večera si budete nějaký restaurat. No, tak můžete, jsou tam nějaké možnosti výletu, nevím, jestli to asi to zařídíme, my jako cestovku, no. Máte ten další z těch tří ostrovů, kde je taky keště, někde ukrytá, sice nevím, jak jsou řadice, ale to skončně někde odpadá. To je ten přírodní rezervace, tam je to fakt krásný los, no a to je na tom ostrově Isla de Margarita, ale je to spousta krásných pláží. Za dvě letenky 71 342 korun, ale teda, když předpokládám, že tady budete chtít bydlet, jo, tak to je 12 499 korun. Takže dohromady to má 83 801 korun, což je teda docela dobrý, ne? Thank you.